Už jsi přemýšlel o friend erotice? Mám mluvit popravdě? Ne. A víš, co to je friend erotika? No jako asi z toho překladu bych usiloval, že to je jako z přátelského jako hlediska, že to jako je založené na přátelství. Tak. Tímto bych tě chtěl pozvat do kroužku přátel. Hele, a autoerotiky. Musím ti to říct takhle, já si do žádné skupiny přidávat nebudu, protože to prostě nemám, prostě to nedělám. Já nejsem v žádné skupině, ani friend. Ani když takhle ladně odhodím klacík od větve. Dál, odhazuju tady klacík dál a přesto jsem stále zde. No nic, tak hezky si odpočiňte a znáš to. 13krát. Tak Jirka v tuhle chvíli, pokud si nehraje s pindíkem, tak určitě drží v ruce almanach a čte si almanach. Možná, že by ho rajcovaly nějaký okurky nebo ovce nebo články o zvířátkách. Nevím, tak dobře ho nesl. Já doufám, že Mirek se učí almanach, že to nepodcení, ale jak ho tak znám, tak mám strach, že jenom sedí, kouká, jí a odpočívám. No, je možný, že by toho mohl Mirek využít, že je po dlouhé době zase sám a to se dozvíme až zítra. Uvidíme, no, uvidíme, jestli Mirek bude v chatce a myslet třeba i sám na sebe. Tak čus. Na nás. A na ty dva honí brky, co jsou nahoře.